Vítejte. Vítejte všichni, kdo se zajímáte o vodu. Tak, nejdřív, než začneme. Nejsem žádný dealer. A to, co vám tady budu povídat, je moje zjištění, soukromé zjištění, můj pocit z toho, jak jedna firma vymyslela velmi geniální věc, doslova technické poznatky shrnula v jedné láhvi a vy si ji můžete vzít nejenom na cesty někam ven do terénu a nabrat si někde z rybníku vodu nebo z řeky, ale můžete mít takový filtr i doma a ještě ta cena je tak příznivá, že se hodí na humanitární účely a můžou si filtrovat vodu i někde v Keni anebo při nějakých katastrofách, kde potřebují vlastně rychle zadotovat potřebu vody. Tak, odkud začít? Určitě je ideálním řešením, které ta firma nabízí, buď domácí džbán na vodu, který je ze skla, což já velmi preferuju. Tenhle filtr dokáže vyfiltrovat totiž mnoho věcí, které normálně ve filtrech nevyfiltrujete, jako jsou mikroplasty, a to na základě vlastně mikromembrány, která zabraňuje vlastně složkám, které jsou větší jak 2 mikrony, projít. Musím říct, že na evropském trhu je teďka obrovský nedostatek těchto filtrů, takže jestli seženete někde v Evropě tenhle filtr od téhle společnosti, který je skliněný, tak super. Když se ho necháte poslat z Ameriky, kde ještě mají, tak zaplatíte asi 2000 na poštovném, což k té ceně zhruba 2000 zase je cena prostě, myslím si, zbytečná. Takže to je ten obal. Ty základní vlastně filtry, které oni nabízí, mají 3 možnosti. Pro nás asi bych řekla, pro takové normální domácí užití. Za jedno je to osobní láhev, která je nejdostupnější. Tu koupíte běžně na evropském trhu, je ze speciálního bioplastu a její náplň, tedy ten filtr, vydrží zhruba rok. Je určen pro všechny, kdo chtějí chodit trampovat, kdo chtějí pít prostě vodu, která je přívětivá k tělu, protože má i jontoměnič, což je úplně super věc. A odstraní vám nejenom těžké kovy i z vodovodní vody, chlor, odstraní vám dokonce i bakterie z nějakého rybníka, odstraní vám mikroplasty, jak už jsem zmiňovala, odstraní těžké kovy a přitom zanechá vlastně takové ty základní prvky, které mě vždycky úplně jímalo, když se z vody odstraňovaly, protože vím, že voda by měla být ne hladová, ale vlastně měla by poskytovat tomu tělu právě ty základní soli, ty jonty, a měly by vlastně tam být zachovány ty naprosto základní věci, jako je vápník, hořčík, draslík, jo, prostě tyhle úplně základní prvky. Musím říct, že já jsem si kdysi dávno kupovala konvici, abych si filtrovala normálně vodu z vodovodu, a skončilo to vždycky po nějaké době tím, že za jedno to bylo ekologicky neudržitelné, kdy vlastně vy máte nějakou plastovou patronu, do které nebo ve které je nějaké aktivní uhlí a nějaká filtrovací hmota zhruba kolem 1 měsíce, to začne už vlastně ta voda, vnímáte, že už tam jsou nějaké bakterie, musíte ten filtr vyměnit, vyčistit a vlastně pořád to jde na tu skládku, což je z dlouhodobého hlediska určitě neudržitelné. Filtr od téhle firmy vydrží vám strašně moc galonů vody. Já jsem byla úplně jako překvapená, co to všecko jako umí, snese, udělá.
dokáže a není asi náhodou, že v roce 2005 měli vlastně za tenhle vynález, dostali cenu za vlastně nejlepší vynález roku. Takže vlastně poskytli ty jejich první láhve, byly právě na ten outdoor, prostě možnosti, jak pít z určité jako slánky, jako brčka, vlastně vodu prostě z jezera, z rybníku, odkudkoliv. No a pak to prostě modifikovali do nějakých lahví, pak to vlastně se přeneslo do domácího prostředí. No a dneska je z toho takový docela velký super projekt, který vlastně spolupracuje s humanitárními organizacemi a doslova vy si můžete koupit džbán, ve kterém vlastně máte už cenu dalšího džbánu, což třeba v ceně kolem 2000 je, řekněme, cena zanedbatelná, prostě je to super, že děláte něco pro ostatní, je to super karma potom a vlastně je jeden džbán poslán někde na humanitární účely. Takže tohle vidím jako takový stěžejní, firma spolupracuje i s vlastně takovým tím sledováním, kde je potřeba, řekněme, tu vodu při nějakých katastrofách, záplavách, prostě filtrovat, kde není možný vlastně přístup nějaké jako dobré vody a tam vlastně oni poskytují možnosti i pro humanitární účely nějakých komunitních velkých vlastně nádob, které filtrují vodu pro tu komunitu, což mě teda přijde úplně geniální, protože skutečně stát se nám může ve světě cokoliv, komukoliv, kdy vlastně nemáte prostě ten zdroj té dobré čisté vody. Tady ta firma mě ještě okouzlila, řekněme, i dostupností, protože když jsem zkoumala, jestli bych si nedala na vodovodní zařízení nějaký filtr namontovat, tak jsem pocitově usoudila, že určitě nechci filtr, který odstraňuje vlastně tyhle základní prvky z vody, což některé ty filtry dělaly. Většinou je to zařízení, které je finančně třeba kolem 50 tisíc, což teda taková láhev na vodu, která stojí asi 1400-1600, dneska máme Black Friday, tak možná byste jich sehnali tady u Hudyho nebo někde prostě u nás v Evropě laciněji, ale je to bezva cena na to, že ten filtr vlastně je schopný pracovat zhruba jeden rok. To samé platí i pro to domácí použití. Co je tam vlastně jiné, je to, že vy si volíte, jestli chcete plastovou láhev, jestli chcete velikost 10 šálků, 7 šálků. Prostě jsou tam, řekněme, možnosti v nějaké barvě. Všechno se to zakládá na vlastně filtraci, která slučuje, bych řekla, takové dva základní filtry dohromady. Jeden ten filtr je uhlíkový a druhý právě membrána, speciální membrána, která nedovolí bakteriím vlastně, aby prošly tou membránou. Bakterie, my, kdo se zajímáme o biologii, víme, že bakterie jsou docela takové velké bytosti. Prostě mají docela to tělo velké oproti třeba virům, tak ono otázka ještě u těch virů, jestli to nejsou jenom části prostě buněk, které se rozbily, ale to o tom až zase někde jinde a někdy jindy. Ale prostě bakterie to filtruje velmi bezpečně, dokonce po laboratoři z laboratorních testů vyplývá, že vlastně se odfiltruje doslova 99,9% jakýchkoliv bakterií nebo těžkých kovů. Já jsem četla teda o tomhle produktu i to, že filtruje léky, které jsou obsažené ve vodě. My už dneska víme, že ty léky tvoří v té vodovodní vodě docela velkou zátěž, možná proto máme ty muže šampóny, proto vlastně ten muž třeba nemůže mít úplně tu hladinu těch hormonů dobrou, když tolik žen prostě tady třeba v České republice používá hormonální antikoncepci a vlastně ta voda nebo ta hormonální antikoncepce vyjde močí ven a prostě znova vlastně v té vodě pročištěné vlastně zůstává. Jo, na to není normální vlastně voda z vodovodu čištěná. Takže četla jsem, že i tohle dokáže, sama úplně tohle se mi nechce zkoumat,
Takže pro mě je úplně bezvadný osobní láhev. Čem je osobní láhev špatná nebo horší? Ty staré typy, z nich prostě tu vodu nedostanete jinak, než že potáhnete vlastně to brčko z té láhve. Což řekněme, když budete chtít nalít vodu a uvařit si čaj, prostě asi neuděláte. Ale ty lepší lahve, ty novější lahve, které tam máte v obrázku, by už měly být schopny vlastně, že ta voda z nich vytýká, takže můžete nalít tu vodu i nějakým svým mazlíčkům. Tak, co se týká toho jontoměniče, který tam je. Ten jontoměnič je chytrá věc. Je to proto, že pokud vy změníte určité jonty, tak oni jsou prostupnější pro membrány vašich buněk. Takže doslova buňka má možnost nasát té vody podstatně víc. Uvádí se, že se tím ta voda změkčuje a zase můžu říct, že co se týká té vody, určitě bychom neměli spoléhat úplně jenom na ten jeden zdroj, ale proč já vám tady vlastně uvádím tuhle firmu a uvádím vám tady možnosti, jaké máte, řekněme, pro tu chytrou domácnost, jak se zařídit vlastně s tou vodovodní vodou nebo i studánkovou, jo, super je, že vlastně tenhle filtr je hlavně vlastně vyvinut a určen pro ten outdoor, tedy pro nějaké pobíhání prostě venku, kdy se chcete napít a prostě bojíte se napít z nějakého vodního zdroje, byť ať je to třeba nějaký horský potok, vůbec nikdy nevíte, jaká kontaminace třeba i z té dešťové vody tam může být. Vlastně uvádí se, že ta dešťová voda v dnešní době už není úplně ten hit nebo ta hitovka. Vždycky by to mělo jít vlastně přes to čištění v té zemi, proto i ty studánky, které třeba my navštěvujeme, vlastně mají tu vodu prostě obohacenou ještě o ty minerály. Prostě není to úplně ta klasická dešťovka, jak šly tou zemí, takže vlastně ty prameny jsou úplně bezvadné. Na co se to určitě nehodí, tyhle filtry, což ani asi neočekáváte, neodsolují vodu, takže asi byste ten filtr znečistili, zabili ho jakýmkoliv sapónem, kdybyste vlastně umyli v sapónu a taky by se asi nehodilo právě prohnat tam nějakou slanou vodu. Už jenom proto, že vlastně ty kousíčky té soli by určitě zanesly ten nanofilm, filtr, který díky té membráně vlastně tam nepropouští ty větší mikroplasty nebo i ty bakterie. Takže vidíte, že tohle je taková jednoduchá věcička, kterou si můžete pořídit a já miluju, musím říct, chytré firmy, protože mně už dneska přijde, že vlastně úplně ten základ je postarat se i o ten širší rámec toho světa, což znamená, je fajn, že vy budete mít přístup vlastně k té ještě čistší vodě, než je čistá. Budete mít možnost si jontově změnit. A my víme, že vlastně je třeba projekt Andrea Bocelliho, který v Africe prohlubuje studně, aby tam ty lidi zajedno nemuseli třeba tak daleko pro tu vodu nebo tu pitnou vodu prostě měli pitnou. Takže vidíte, že ty projekty vlastně dneska vytváří, řekněme, mnoho značek, protože já třeba Andrea Bocelliho taky vnímám jako ikonu, jako značku, takže je to něco jako super dělat něco, řekněme, co pomůže i někomu jinému než vám. Tak to mě zrovna hodně oslovuje a musím říct, že ráda popřemýšlím o tom, jak by i kraniosakrální yoga jako firma mohla vlastně takovýmhle způsobem přispět k tomu kolektivnímu dobru, když to takhle možná chci označit. Takže tohle byla firma, která mě inspirovala. Už jde mi poštou vlastně osobní láhev, čekám, až se v evropské pobočce téhle firmy vlastně dojde zboží, kde by snad před Vánoci měly dostat ty skleněné filtrační vlastně džbány pro tu domácnost, což mně přijde hodně dobré.
Takže tolik jako ode mě, protože potřebuju filtrovat vodu pro svoji rodinu, nebo občas je dobré i třeba, když napadne sníh a ten sníh skutečně ten prach vlastně pohřbí do té země a ta voda, myslím si, že v zimě ta voda, anebo v létě, když je hodně teplo, tak prostě není až tak kvalitní. I z těch studánek může trpět různými bakteriemi, takže je úplně na místě třeba i tu studánkovou vodu si nějak převybrat a nebo přefiltrovat, takže to jsou takové dvě možnosti. Určitě máte i sami sebe, máte své vědomí, všecko je to v takovém tom kvantovém stavu vědomí, takže můžete určitě i nakvantovat vodu nebo prostě s ní udělat opravdu velký zázrak, což nám teď třeba dělá voda, kterou jsme si přivezli z pyramid, skutečně v Bosně, u pyramid bosenských se prodává voda z labirintu Ravné. Ta voda je lehce alkalická, ale hlavně Masuro Emoto, než vlastně zemřel Japonec, který se zaobíral vlastně čistotou vodních zdrojů, vody na vibrovatelností a nesením informací ve vodě, tak vlastně určil, že v tunelech v Ranve skutečně voda, jak protéká horninou, která je hodně mineralizovaná, hodně jontovaná, tak je velmi silná a má nádhernou krystalickou stavbu. Takže my jsme si ji přivezli, aby jsme navibrovali tu naši studánkovou vodu. Byl to i velmi dobrý dárek, protože si můžete takovou tu sklenici vody prostě nalít i do své studny, anebo jakkoliv vlastně obohatit, navibrovat, nechat stát 6 až 10 hodin a vlastně celá voda převezme tuhle informaci jontovou v té vodě. Takže to jsou taky úplně bezvadné věci, které se s tou vodou prostě dají dělat. A já budu obrovsky ráda, když mi svoje zkušenosti třeba napíšete, protože se tady začíná rozrůstat úplně skvělá komunita, která se snaží mezi sebou komunikovat a snaží se určité věci vlastně prosazovat, což vždycky já mám moc ráda, když to je v rámci, řekněme, ochrany přírody, udržitelnosti, chytrosti, té chytré domácnosti, o které my bychom se měli vlastně něco dozvědět. A já vám řeknu jednu věc, změna už nastala. Ty věci se nevrátí k normálu. A teďka, co je normál? Už se nevrátí do minulosti. Asi tak. Já si vzpomínám, když jsem jako holka plnila nějaký úkol na kapku vody, vlastně jako ochránce vodních zdrojů. A pamatuju si, že jsem si tehdy nedokázala představit, že by nám někdo začal prodávat vodu, něco tak přirozeného, tak základního, prostě v lahvích. Já jsem si to tehdy jako 8letá, 9letá, 10letá holka prostě nedokázala představit. Mně už teď bude 50, ten svět někam poskočil a vlastně všechno, co jsem si nedokázala představit, se už dneska běžně děje. Máme to za nějakou normu, což určitě není špatný, občas si nějaký rájec dát nebo nějakou minerální vodu obohatit nějak ten svůj vlastně vnitřní svět nějakou vodou, nějakou minerálkou, takže to určitě taky doporučuju, ale já chci teď spíš mluvit o tom, že změna nastala. Nebojte se budoucnosti, bude lepší, než si myslíte. Ale je potřeba otevřít to svoje vědomí a vnímat, že stejně jako ta příroda teď nám ukazuje přepolování planety, ukazuje nám vyšší frekvenci energie, ukazuje nám, řekněme, trošičku počasí extrémní nebo extrémnější, řekněme, než jsme znali v posledních prostě letech. A možná proto je potřeba se trošku chytře, řekněme, zachovat doslova, pustit ty technologie, které, řekněme, věci vyvíjely a vyvíjí, aby se nám žilo líp. A tohle je zrovna ta jedna z těch fakt dobrých technologií posledních let, která mě velmi oslovuje. A jenom víc takovýchhlech věcí do našich domovů, aby jsme mohli mít třeba tu
vodíkovou energii, aby nemuseli jet prostě ty velké elektrárny pro to, abyste si doma mohli posvítit anebo pustit televizi. Takže mně přijde, že s otevřením toho vědomí přichází i možná taková dobrá vůle začít přemýšlet, jak tvořit nový svět, který bude šetrný k přírodě, který bude udržitelný, který dá možnost našim dětem, aby pili čistou vodu, aby dýchali jonty naplněný vzduch, který bude dělat zdraví jejich tělu, aby my jako rodiče jsme se nemuseli stydět, jakou planetu jim tady necháváme.